Dobrý den, opět po týdnu vás jsou dalšího komentáře pro FX3CZ vítá Patrik Urban. Minulý týden americký dolar posilnil proti všem hlavním měnám, i když třeba proti euru se na týdenním grafu vytvořila spíš taková doji svíčka. Je sice, je sice červená, ale moc velkou vypovídací hodnotu nemá. Co se týče zpráv, tak myslím, že žádným větším překvapením nedošlo ten výprodej na, v komoditách, hlavně teda na ropě, že ho pokračuje dál, to nám v posílá kanadský dolar na nižší a nižší úrovně prakticky proti všem měnám. Co se týče nadcházejícího týdne, je doslova napěcholný důležitými zprávami a reporty a prostě projevy centrální bankéřů, takže dávejte na to pozor. Mně se docela líbí jako spekulace na další oslabení kanadského dolaru. Ve středu máme rozhodnutí o úrokových sazbách a já mám pocit, že je docela dobrá šance, že dojde ke snížení a pokud by se tak stalo, tak by to pravděpodobně vedlo od, jako k o to většímu výprodeji, protože že, když máte negativní sentiment vůči nějaké měně a potom máte negativní zprávy, tak o to větší ty ztráty jsou. Navíc, i kdyby k tomu snížení sazby nedošlo, tak mám pocit, že ty zisky, které by kanadský dolar pravděpodobně získal, takže by si je neudržel. Protože trh by vlastně hned, nebo možná ne hned, ale prostě během velmi krátké doby by trh začal spekulovat na to, že k tomu snížení by mohlo dojít nebo pravděpodobně dojde na tom dalším setkání centrálních bankéřů, a to bude na začátku března, tuším, 9. Takže. To se mi jeví jako poměrně zajímavá šance. Nicméně je to že jo, velmi, velmi agresivní. Jo, risk... Sázet na zprávy, zvláště na úrokové sazby, je velmi agresivní a je potřeba prostě mít pozice, který dokážete ustát. podíváme se teď na grafy. Tady ten odhad, že se vrátíme k těm 1.08 a pak se zase odrazíme trošku vejš, tak ten vyšel dokonale, nicméně mně se to prostě tady nelíbilo, takže jsem jako na to nespekuloval, ale všimněte si, že vlastně v pátek jsme opravdu jako pěkně Dotkli jsme se že o těch 1.0980, předtím ve středu jsme se dotkli 1.08.05 takže ty, ta zóna je pořád platná, jo, držíme se tam. Prostě trh respektuje tyhle ty zóny. Vlastně to, že se takhle dotýkáme těchto těch vyznačených úrovní, tak to je, myslím, těch, to je ten vůbec nejdůležitější aspekt obchodování a to bych byl rád, kdyby jste se, jako kdybyste si odnesli z těchto těch videí aspoň to, že trh prostě rád respektuje určitý hladiny a určitý úrovně z nějakého důvodu. A když dokážeme spekulovat na to, že trh prostě zůstane uvnitř těch Existujících pásem, anebo naopak prorazí, a máme jako nějak logicky daný stoplosy. Všimněte si, že jsme se vlastně ve středu dotkli prakticky na pip přesně, jo, možná ne na pip přesně, ale prostě, já nevím, na pět pipů přesně, jo, na, na tu hodnotu, kterou jsem měl vyznačenou. A prostě pokud do takovéhle pozice vstoupíte na denním grafu s poměrně úzkým stoplosem, tak. Když se, když vám jednou za čas to vyjde, tak prostě můžete mít, že velký profit i když jste riskovali velmi malou částku. A kdo poslouchá tyhle ty komentáře dl delší dobu, že jo, tak ví, že e, já sice na, tyhle ty, e, na ten poměr jako riskované částky vůči potenciálnímu profitu jako moc nedám. E, nicméně, je to důležitý koncept. A když se vám podaří e, prostě dát loss na break even, jo, nebo uzavřít třeba polovinu nebo třetinu v profitu a nechat ten zbytek běžet. Jo, tak tady vlastně hned, jak jsme se dostali na tuhle hladinu, tak jsme se odrazili. A už jsme se tam nikdy nedostali. To znamená, že kdybyste dali 100% na break even, tak prostě byste měli že celou tenhle, celý tenhle prostor. A i kdybyste nečekali na těch 0,980, kdybyste uzavřeli třeba na tom předcházejícím čtvrtečním maximu, tak pořád to byl jako velmi zajímavý profit. E, pro ten další týden, e, pakliže nedojde k nějakým e, prostě důležitým překvapením, jo, tak si myslím, že tyhle ty, tahle ta zóna pravděpodobně zůstane. E, jako zůstane platná. Máme nad sebou spousta jako důležitých rezistancí. Uvidíme, co nám řekne prostě Draghi, ve čtvrtek je, myslím, to rozhodnutí. Takže necháme se překvapit. Technicky prostě máme, že jo, tady jednu velkou buliš svíčku a od té doby tady konsolidujeme v relativně úzkém pásmu samozřejmě může, může, dojít k tomu, že se bude ta situace opakovat. Velmi často se tak stane, že máme jednu velkou svíčku, že jo, ten stožár, pak tady se vytvoří ta vlajka, a potom další že jo, velká svíčka a potom další konsolidace. Takže klidně tady technicky může dojít k tomu, že prorazíme třeba do, do této zóny, No, a potom zůst jako do té zóny eh, 1.13 až 1.11 a prostě zůstaneme tam a zase budeme tam obchodovat chvilku. De jde o to, že eh, trh prostě prorazí na nějakou zónu, tam potom konsoliduje, že jo, tam se eh, ten souboj eh, bíků a eh, těch, kteří mají bearish pozice, eh, je, eh, je, je ten prostě ten souboj tady pokračuje, dokud nedojde k nějakému eh, k nějakému překvapení nebo k nějak, dokud není publikovan třeba nějaký report, který posune ten trh zase na jinou úroveň a tam potom zase čekáme a konsolidujeme. No. Takže tady, mně se prostě tady ta situace moc nelíbí. Kdybych si měl vybrat, tak by to byl short na vyšších hodnotách, ale. Já, já, prostě teď na euro obchodovat nebudu, protože mě to tady nepřipadne dostatečně jako dobré na to, abych, abych na to riskoval. Co se týče sterlingu, tak my tady pokračujeme v tom poměrně dramatickým pádu. Dostali jsme se poměrně blízko tehle té první vznačené zóny 42.17, nebo může to být 42.00, takže taková pěkná psychologicky důležitá kulatá hranice. Pod tím ještě máme těch 39.50, že zatím jsme se tam nedostali, nicméně to, že máme další týden, kdy jsme uzavřeli takhle blízko minima, tak to nám značí, že ten výprodej pravděpodobně bude pokračovat. Tady jde spíš o to, že přeci jenom už jsme urazili poměrně velkou vzdálenost, vlastně během čtyř během týdnů jsme se dostali prostě z 1,52, z 1,53 skoro, až na prostě 1,42 a to už je poměrně hodně. Můžete se spálit tím, že byste mohli vsadit na nějaký návrat na vyšší hodnoty. No, ale eh, k tomu návratu pravděpodobně že, dojde jo, dřív nebo později. Eh, tady jediný, co se mi, co se mi jako líbí, že, jak jsme se tady dostali, tady ta jedna, jedna, maličká zelená svíčka, kde jsme se dotkli toho klozového průměru 10 a od té doby zase padáme. Eh, já bych počkal až teprve na těch, na těch 42. Tam možná menší, menší long, jo, 50 bodů stop loss, 100 bodů take profit. Eh, mohlo by to být, že teďkon, eh, trh by měl zůstat pod touhletou vyznačenou zónou rezistance, měl by tam zůstat alespoň dostatečně dlouho na to, aby se tam dostaly aspoň ty klouzavý průměry, takže začínáme mít víc a víc důvodů považovat ten pohyb za, jako prostě za příliš velký a co teď se natahuje, jo, ta, ta, ta pružina toho napětí se natahuje, natahuje, no a potom prostě, že zase splaskne a trh se odrazí a půjde zpátky. Jo. Myslím si, že pokud, pokud, udržíte, nebo pokud budete pokračovat v tom, v tom jednoduchým přístupu, prostě prodávat někde v tom, v tom rozmezí mezi klouzovým průměrem 10-20, tak tam by to mělo být, pokud bychom pokud by došlo k nějakému většímu překvapení, tak možná se dostaneme i trošku výš, ale ten, ten downtrend je tady jasný, já bych raději prodal na vyšších hodnotách, ten menší short by tady možná za to stál, jo, protože ten klouzový průměr je teď prostě 40, 45, jo. a pak, když máme klouzový průměr 300 bodů daleko od spotu, tak prostě je jasný, že to momentum je poměrně veliký. Nicméně raději Uh, kde raději na tom do longu na 39,50 tak tam to vypadá velmi výrazně lépe než do toho longu na 42,20 uh, Když už jsme u toho, u toho Sterlingu, uh, tak kde máme sterling? Tady máme sterling proti novozelandskému dolaru, tady to vyšlo naprosto dokonalé. Všimněte si na týdenním grafu, minulý týden jsme tady měli že ten, tu velkou zelenou svíčku, která se dostala zpátky do této do rezistance, mezi tím se nám tady překřížily ty tři průměry, které jsou nad cenou a dávají nám rezistanci. Na tom denním grafu tomto vypadá ještě líp, všimněte si ty čtvrteční svíčky, Jo, ta páteční svíčka, pravda, e, prorazila o bo pár bodů nad, nicméně zůstali jsme prostě v této zóně rezistance, uzavřeli jsme velmi slabě a samozřejmě jako ten trh sam, jo, klidně může jít nahoru. Nicméně, když vidím návrat do takovéhle rezistance a takovouhle čtvrteční svíčku a takovouhle páteční svíčku, která uzavře takhle nízko, blízko minima, tak jako šance, že bychom prorazili výš, se mi jeví jako poměrně malá. Teď to spíš naznačuje, že prostě se vrátíme zpátky na těch 2.15. Takže tady to, tady to zatím dopadlo poměrně pěkně a ono se to nezdá, jo, ale tenhle ten měnový pár je poměrně volatilní a když si vezmete, že ten, ten sell, sell limit byl na 23.60, tak teď to už, je, jo, to, to už je, prostě skoro 300 bodů a jako to už je poměrně, to už je solidní. Um, tak co máme dál? Dolar proti švýcarskému franku. Uh, pravda v pátek došlo takovým, k takovému menšímu výprodeji. Jo. Nicméně ta svíčka, jo, nebo ten stín té svíčky značí, že tady pořád je jako dostatek nakupování. Jsme pořád nad tou nahromířící trendovou čárou, nad těma třema klouzovýma průměrama co tady chcete dělat jinýho než jít do longu? Prostě to je jako... Tady to ne, netřeba to komplikovat. Jo? Dolar proti japonskému jenu. Tady máme druhý týden, kdy se nám, na, jako podle toho kotreportu, se nám zvýšily ty, ta velikost, zvýšila se velikost spekulativní pozice, dlouhé pozice na japonském jenu po mnoha letech. Takže to nám značí, že ten výprodej na tomhle páru, posilování japonského jenu by mělo pokračovat. V průběhu týdne my jsme nejdřív že tady prorazili níž, pak jsme se vrátili, že otestovali jsme ty tři klouzové průměry. Škoda, že jsme se nedostali až na těch 118,60, zůstali jsme přeci jenom od, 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 těch 30 bodů nebo 20 bodů níž. Nicméně i tak, že nejdřív jsme prorazili prostě pod 1,17, tak jsme se vrátili k těm klouzovým průměrům, Krásně jsme se odrazili, odrazili jsme se ve středu, pak jsme se tam zase ve čtvrtek vrátili a v pátek jsme prorazili níž. To, že jsme prorazili v pátek pod ty předcházející minimální hodnoty, mi značí, že prostě ten výprodej tady pravděpodobně bude pokračovat. Na tom týdenním grafu tady to, tady to uh, jako potvrzuje, že jakmile prorazíme pod tyhle ty předcházející minimální hodnoty na 116.10, tak prostě tady potom není nic, kde bychom se zastavili a tady potom ten pád může být poměrně dramatický. Takže mně se to tady do toho shortu líbí pořád, jo, e, i za cenu toho, že by třeba při nějakém krátkodobém růstu, e, jo, že bych musel mít ten stop loss poměrně velký, ale e, ty shorty tady vypadají solidně. Vlastně my jsme se, ty tři průměry se překřížily e, teprve před měsícem. Jo teprve jenom, zatím jedeme dolů jenom měsíc, takže tady kdo ví, jak dlouho ještě můžeme padat a když se jednou za čas podaří vstoupit do té pozice brzo a nechat kousek běžet, tak prostě tady, jo, jestli propadneme zpátky na 1.05, tak jako to už je poměrně jako velký pohyb, i kdybyste nechali třeba jenom prostě 20% pozice odevřený. Takže tady shorty vypadají docela e, dobře. E, australský dolar, tak my jsme tady nejdřív konsolidovali, zůstali jsme nad tou předcházející minimální hodnotou. To, to bylo těch 69.09. Nakonec všimněte si, že i ve čtvrtek jsme se dotkli na pip přesně odrazili jsme se a dostali jsme se prostě o 100 bodů vejš, takže tady bylo dalších prostě 100 bodů jako potenciálního profitu možný, pak jsme se odrazili od toho klouzevýho průměru 10, no a prorazili jsme pod. Tím, že jsme prorazili pod ty předcházející hodnoty, ty, ty, ty minimální hodnoty, tak to značí, že ten downtrend je pořád ještě platný, pokračuje a teď prostě to, tady to jsou shorty. Jo. Tady ten průraz pod ty předcházející minimální hodnoty je pro mě velmi důležitý a, a myslím si, že prostě to otevřelo cestu pro e, další, e, další ztráty. Tady potom další zóna suportu je až těch 63. Poměrně dramatický výprodej dalších 600 bodů. Jo. Samozřejmě, je tohle je týdenní graf, takže jako kdo ví, jak dlouho bude trvat, než se tam dostaneme, ale to, že jsme prorazili. No, všimněte si, že co se, tady, co, se tady, dělo. My jsme se na začátku září jsme vytvořili minimum, od té doby že jsme měli vyšší maximální hodnoty, vyšší minimální hodnoty, prostě trh konsolidoval. No a to, že jsme tady, že tady jsme měli první známku, že jsme nedosáhli na ty předcházející maxima, to znamená, že tady jsme měli nižší maximální hodnotu, pak jsme prorazili pod to minimum, že jo, tady jsme měli tu dlouhou dobu, jsme tam měli, že jo, tu nahoru mířící trendovou čáru, kterou jsem smazal, jo. no a od té doby prostě eh, jsme prorazili, takže tady všechny, všechny technické suporty jsou teď v háji a eh, prostě kdo ví, kam, kdo ví, kam teď propadneme, takže tady ty shorty vypadají taky docela dobře. Na novozélandském dolaru, eh, my jsme pravda propadli, vytvořili jsme nový minimum, jako, nebo nižší minimum v porovnání s tím předcházejícím. Jsme pořád ještě nad tím minimem ze začátku září. V pátek a ve čtvrtek se nám vytvořily svíčky, které mají poměrně dlouhý stíny, což značí, že tady nějaký nakupování je. Nicméně, já bych proti takováhle svíčka většinou značí poměrně solidní šanci na růst nicméně mě se proti tomuhle tomu downtrendu teď nechce jít takže já bych tyhle ty svíčky, které normálně značej bullish signál tak já bych proti ním nešel a tentokrát bych, i, i kdyby jsme tady prorazili prostě nad 65 což za normálních okolností je signál do longu tak tady pravdě, průraz na 65 pravděpodobně se dostaneme na 65-50 ale potom mám pocit, že tady je prostě příliš mnoho příliš mnoho předcházejících rezistancí, proti kterým se mi nechce jít. Takže já bych raději do shortu na vyšších hodnotách. Dolar proti kanadskému dolaru, tady prostě já se opravdu jako nestačím divit, kam až jsme se dostali. To, že jsme prorazili že jo, nad, nad, těch 1,40, tak to značilo, že prostě ten uptrend bude pokračovat. Jo, tady teď máme další, další, tu zónu, ta je velmi důležitá a tam si teda nemyslím, jako že, e, nemyslím si, že prorazíme nad těch 1,60, ale je to ještě 1500 bodů. E, nicméně teda, když se podívám na ten, e, na ten denní graf, tak já bych tady jako nic neměnil. Jo, e, prostě longy na, longy na nižších hodnotách při, až se zase, až zase dojde k této konsolidaci. Teď No, tady jsme že, konsolidovali, jsme. pak jsme prorazili nahoru, uzavřeli jsme nad, long, měli jsme pod sebou ty tři klouzové průměry, které dávali že, zónu supportu, poměrně solidní pohyb nahoru, vlastně z nějakých 34 až na 40, jo, 600 bodů, pak jsme tady pár dní konsolidovali, nebo pár dní, no, to jsou dva týdny, jo. To jsme tady konsolidovali, nechali jsme, aby se ty klouzové průměry vrátily zpátky k ceně, Jo, chvilku jsme tady měli dokonce i nižší maximální hodnoty. A pak další pohyb zase z 38 až na 45. Jo, takže eh, schválně, jak nám to tady vychází? No, eh, pro ty z vás, eh, kteří eh, mají rádi tyhle ty, eh, symetrie, že jo, tak tady AB se rovná CD. A tady to teď vypadá, že. Eh, Mohli, mohlo by dojít k situaci, a já si myslím, že k takové situaci dojde, že prostě e, trh se zase e, bude chtít prostě chvilku jo, vrátit se zpátky. E, tyhle ty tyhle konsolidace jsou strašně důležitý, protože e, jo, trh nemůže jít do nekonečna jenom nahoru. Jo, musí tam být jo, nějaký retracement e, minimálně k tomu, aby se udržel ten trh zdravý. Jo. Takže e, na základě této symetrie si myslím, že šance na to, že teď budeme konsolidovat prostě mezi 1,42 až 1,45, třeba prostě další týden. Jo. Minimálně my jsme pravda uzavřeli velmi blízko toho maxima. A uzavření blízko maxima značí, že je o to větší šance, že bude ten trend pokračovat. Všimněte si schválně pro srandu, podívejte se, kolikrát trh uzavře denní svíčku velmi blízko maxima nebo minima a kolikrát potom další den ten trend pokračuje. Většinou. Jo. Většinou ten trend pokračuje, dokud nejsou nějaký prostě stíny. Jo. Eh, jakmile se začnou objevovat stíny, že jo, tak to značí, že eh, prostě ten trend začíná oslabovat. Ty stíny se nám zatím ne nevytvářejí. To znamená, že je dobrá šance na pokračování. Ale mám pocit, že už jsme zase šli trošku, trošku, daleko a prostě zase to bude chtít nechat ten trh trošku odpočinout. Já bych nešel do shortu, myslím si, že ty shorty jsou tady moc agresivní, protože jít proti takovému uptrendu, tak to by se mohlo šeredně nevyplatit. Jo, raději bych do longu na nižších hodnotách, ale teďkon No menší prostě týdenní, dvoutýdenní konsolidace, tady by možná k tomu mohlo dojít. Eh, bohužel teďko nám situaci komplikuje to rozhodnutí Kanadské centrální banky, protože eh, já jsem říkal, že jsem chtěl jako, eh, spekulovat na další oslabení kanadského dolaru, eh, když se tak podívám na tu, eh, na tu eh, symetrii tady, tak bych se nedivil, kdyby, kdyby nesnížili, trh by na chvilku eh, ro, spadnul níž, No, a tam my jsme se konsolidovali těch pár dní a pak jsme zase odrazili nahoru. Takže kompletně neguju, co jsem řekl předtím o, o té sázce na, na další růst, co měnového páru. Jako můžete tak udělat, ale je to, je to prostě hodně, hodně agresivní. Celkově tady prostě je prostě longy na nižších hodnotách. Do toho longu bych nešel prostě takhle na, po takovémhle pohybu. Euro proti Sterlingu, přátelé, velmi blízko jsme týdletí velmi důležitý rezistanci a já bych se divil, víte, jak bych se divil, divil bych se tak. No nic, tak kdyby jsme se dostali až k těm 77,50, tak tady mám pocit, že prostě tady ten šort by byl jak víno, protože že by jsme prorazili pod takovouhle zónu rezist nad takovouhle zónu rezistance na poprvé, zvlášť po takovýmhle pohybu, tak to se mi nechce věřit. Takže 77,50 short, klidně bych dvakrát přidal. Samozřejmě, pakliže prorazíme, tak potom prostě je potřeba ty shorty uzavřít, protože pakliže prorazíme, tak jako kdo ví, kam až propadneme, ale mám pocit, že tady ty shorty by za to stály. Uh, takže long 74,80 anebo poměrně agresivní short na 75,50. 77,50. Uh, Německý akciový trh, my jsme se vrátili na tyhle ty předcházející minimální hodnoty, zase proto tady máme tyhle ty dlouhodobé zóny rezistance a suportu. Vrátili jsme se zpátky, pravděpodobně teď budeme pár dní tady konsolidovat. Co, co se bude dít potom, tak jako to, to necháme koňovi, ale já tady prostě tady konečně je důvod pro prolong s tím, že bychom se zase mohli dostat zpátky na těch 10300. Chápu, že jít proti takovýhlemu downtrendu, tak jako to je nebezpečný, ale zase ten potenciální profit je, může být o to zajímavější. Je nicméně teda z dlouhodobějšího hlediska je jenom otázkou času, než se dostaneme zpátky na 8000. Zase je to měsíční graf, takže bude to bude to chvilku trvat. Jo, ono, situace je podobná na americkém akciovém trhu. Jo, takže tady ten lo, existuj, existuje technický důvod, proto si myslet, že tady je signál do longu. Kdybyste chtěli počkat na potvrzení na základě nějaké, nějaké formace svíčkové, tak to by bylo, to by bylo ještě lepší. Uh, SMP, tak tady to je takový podobný, jo, i tady jsme se dostali uh, konečně do té zóny, kde ten long by začal dávat smysl uh, jo, vsadit, prostě jít do longu proti těm předcházejícím uh, minimálním hodnotám, ale i tady uh, bohužel mě ten graf nejde, nejde dál ale uh, prostě pak když prorazíme po těch 1830, jakože si myslím, že teda časem prorazíme, tak tam potom zase ne, zase jako není nic, až nevím, nevím odkud jsem vzal těch 1560, takže radši o tom nebudu mluvit, ale mám, mám pocit, že pak, když je prorazíme, tak prostě ty longy uzavřete, protože tam není potom žádná, žádný support. Australský dolar, novozélandský dolar. My jsme tady pěkně rostli, vlastně my jsme tady otestovali, nebo těsně zůstali jsme pár bodů nad, čo, nad tou, nad tou eh, zónou supportu. Krásně jsme tady rostli několik dní, ale teda ta eh, páteční síčka, tak ta nám to úplně obrací, protože tady to teda značí, že eh, teďkon eh, pravděpodobně, viděl, viděl bych to tak, že se vrátíme zpátky na tuhle tu hodnotu, to je 0,670, tam potom další short a tam, tam, potom short a potom se vrátíme zpátky na těch 0,530. takováhle svíčka velmi často značí uh, jako obrat a uh, pravděpodobně povede k dalším ztrátám. Uh, jestli prorazíme pod 1.0530 a nebo ne, tak to je, jako, to je jiná otázka, ale uh, mám pocit, že uh, pravděpodobně se vrátíme na ty suporty. A poslední je tradičně zlato. Aspoň, že jsme se dotkli takhle těch 1072. Mně se to tady prostě nelíbí. Já bych tady, tady nic nedělal. Pravda, jo, máme tady, že jo, vyšší maximální hodnoty, vyšší minimální hodnoty, zůstali jsme nad suportem, fajn. Nicméně, jsme, prorazili jsme na chvilku pod ty klouzové průměry, že by to momentum tady bylo tak velký, že by ty tři průměry zůstaly jako správně seřazený, to se taky nezdá. No a když vidím takovýhle graf, tak to prostě značí, že ten downtrend je pořád ještě v pořádku, takže já bych, tady, já bych tady, do toho longu nešel a moc bych se nedivil, kdyby, kdyby zlato časem prorazilo. nakonec o tom, o tom zlatu proti stříbru, nebo zlatu proti platině, nebo zlatu proti oleji, nebo ropě jsem, jsem mluvil minulý týden. Takže já bych tady byl bez pozice. Eh, agresivně bychom mohli čekat na průraz, ale jako zase jít do shortu na takovémhle supportu, tak to je taky nesmysl. Jo. Takže tady spíš, spíš sell stop 1045. No. Takže asi tak nějak. Takže to je pro tento týden všechno. Ať se nám všem daří a budeme si držet všichni palce. Mějte se hezky, naschle.